OK, čau lidi, já jsem Marka.cz a jsem dneska společně s nikým. Já jsem se dneska právě připravil Minecraft Pocket Edition a nevíte, co se teď objeví vlevo nahoře. Minimapa. No, krásná minimapa. Já jsem si na to stáhl mod, minimap. Tak se to na to líbí. Já jsem tu byl s pár klukama. Já jsem hrál s pár lidma tady. S tou mapou, protože to bylo fakt hustý. My jsme prostě... No, já jsem je na té mapě viděl, jako třeba když někdo odešel, tak já jsem viděl prostě jejich hlavu. To je úplně mega ultra super. Počkejte, já ji na chvíli schovám a vezmu si pár věciček. Tuhletu sérii budu natáčet častěji, když ji natáčím furt, a teď jako to bude normálně, jakože už. No, chápete. Sakra. Zase to sakra. Pane bože. OK. Pátá. Bychom si posadit nějaký baráček nebo si najít. Měl jsem si udělat sít, aby jsem si udělal vesnici. Tam bych se zabydlel. Nebo to uděláme jednoduše. Prostě si udělám vesnici. Se na chvilku zastavilo. Já to opravím. Tu. Ano, minimap mod. Uděláme to takhle jednoduše. Baterka mě teď vlastně zajímá mě, ale jak to teď bude vypadat na té mapě. No, ta vesnice na té mapě nevypadá moc dobře. Já se musím ještě blíž. Jak jsme u vesnice, skryl si mapu. Asi. Jo, mě ta mapa teď lagla. Hrozný lagy. Tahněte, sakra. Kolik mám procent? 12? To je hrozný, ale... Musím za chvilku ukončit, no. A ločím to večír. Jinak, možná přijde mi psal, abych natáčel další videa, ale teď konkrétně nemůžu, protože mám už 11%. No, abych toho kámoše potěšil, tak já řeknu jeho jméno, ale bude. Já ani nevím, proč zabijím ty vesničky. No je to prostě nechci. Čemu to je? Nebo 0, 13, Nedá, cípni. Nebo aspoň nějaký věci jsme ještě tady dostali. Obsidiány si nezdá. Vezmu, ale něco mi připomněli. To je někde tady, ne? Ne, tak asi ne. Jo, aha, ono to vypadá takhle. Aby se nám kopalo líp. Se vezmeme krumpáč. Díky. To je jako lucky block, tyjo.
no tak já ještě postavím Nether portal a tím to už ukončím. Postavíme to, jo, já už vím, kde to postavíme. Jak je takový, kde je takový ten velký barák, taková ta velká, hodně velká vesnička? Jak je tam hodně prostoru prostě. To je jedno, postavíme to třeba. A nebo už ne, tak jestli se vám video líbilo, tak nezapomeňte dát like a uvidíme se další videa, takže čau. No se mi to vybije, než to ještě vydám. No takže čau.